Dámy a páni, ja vás vítam u ďalšieho videa a dneska uzavrieme case starým. Predtým, než sa ešte do toho pustíme, môžete vidieť tuto, že 54% z vás, čo pozerajú moje videá, nie sú odoberatelia. Takže prosím vás, napravte to hneď teraz rýchlo, pretože vám to zabere len sekundu a mne to veľmi pomôže, pretože chcem dosiahnuť gól 100 odberateľov do konca tohto roka aspoň. Takže jo, dobre. Máme tu dve videá, od Tariho, jedna od tej slečny, ktorá s ním tancovala, takže poďme si pozrieť najprv tú slečnu. Bude to zrýchlené, to video od tej slečny, pretože nechcem, aby ste tu počítali celých 8 minút. Určite tam bude aj niečo vystrihané, takže jo, takže poďme si to nejako pustiť. Takže ahoj, jo, jsem to a jdu se vám vyjádřit k celé kauze ohledně Tariho a mě. Takže za prvé na tom videu jsem já, vím to, vidí to všichni okolo mě a zjištění. To ako má byť nejaký flex, alebo čo? Že ako všetci to vedia, ako čo s tým? Je to někde na internetu, bylo pro mě docela šokující, protože to celé video je vytržené z kontextu. Ako môže byť vytrhnuté z kontextu? Ako môže byť proste to, k tomu není žiadny kontext. Tak za prvé asi bych začala u toho, že 18 už mi padlo, tak No len aby sa to potom zase neriešilo, že o niekoľko mesiacov, že Tariho dcéra bude mať súrodenca. Takže tak. To by bolo ako dosť divné. takže nejsem nezletilé dítě, co hodně lidí říká. Za druhé ne, první video jsem opravdu nevydala já jsem to do života dělat nechtěla. To vám tak řeknu ještě. Ty si o tom nechtěla dělat video, ale aj tak si natočila vyjadrenie, takže super. Já, jako, když jsem se dozvěděla, že vedle mě stojí tady, tak jsem byla dost překvapená. A myslím si, že vy všichni, co na to strašně hejtíte, jste za mě jenom zakomplexovaní lidi, co možná tak závidí. Pane Bože, ja strašne závidím, že Tari neoblízal tvár a nechytal ma zabiť a za všetko iné, za celý. A jo, strašne ti to závidím, že ma verejne známa osoba obťažuje. Jako upřímně, kdo by chtěl mít tady vedle sebe? Asi ja by som nechcel mať moc Tariho vedľa seba, pretože keď sa pozrieme na jeho content, tak asi si z toho vieme niečo usúdiť, takže ja by som moc jeho vedľa seba nechcel mať. Dajte váš názor do komentáru. Takže jo, proste Tariho, kebyže mám vedľa seba Tariho, tak sa asi, spácham nežitie. Nebrala jsem o ní žádným způsobem, že bych tady ho chtěla zbalit, že bych chtěla nějakého peníze, to opravdu ne, však má rodinu. Bylo to myšlené úplně z jiného důvodu. Takže já jsem za tady šla slušně, jsem se ho zeptala, když jsem viděla, v jakém stavu je či byl, a za mě upřímně nikdo z vás nemůžete vědět, jestli byl jako opilej až tak moc, nebo jestli mu někdo něco hodil do pití, protože si myslím, že tady by si sám nic takového nevzal. Ale A ja si myslím, že by si niečo takého vzal. Áno, je to tvoje slovo proti môjmu. A takisto môžem povedať, že ťa tkal na záchodoch. To tiež môžeme povedať. to je můj názor, vy máte každý znát. Takže jsem se šla tady ho zeptat na té kalbě, jestli bych si s ním mohla udělat video jenom pro sebe, nikde to nezveřejňovat. Když už, tak se to dala na secret na Instagramu, což je můj účet, kde mám pár lidí. Dobre, toto chápem, že nikde to nezverejňovať, áno, že dať si to na secret v pohode, ale zase robíš o tom vyjadrenie, takže Tady na to samozřejmě kejvnul, protože to jako veřejně známá osobnost a dovolil mi to. A to, že to začala natáčet kamarádka, tak když si všimnete na tom videu, koukám doleva, protože koukám na svou kamarádku, která to natáčí a opravdu tu chvíli jsem byla taky nalitá a když jsem koukala nahoru a tak mě natáčel ten kluk, myslela jsem si ještě, že jako to mám v pořádku, ale vypadá to žasná. Zároveň vám sem dám video natočené od té mojí kamarádky, kde bych chtěla taky říct, že strašně lidi řeší, že tady podvádí Stáňu. Za mě opravdu podvádění není to, že mi dal tu fůň na tvář. Bráško, a čo je potom podváďanie? Že to, dobre, že sa s tebou vyspí, to je ešte v pohode, áno, lebo však to není podvádzanie. Jo, to není podvádzanie. To je, presne toto je to isté. Toto je ten istý princíp. Keď ti dá zadaný muž pusu na tvár a nesie ani jeho rodina, ani blízky, tak asi to je trošku podvádzanie, zvádzanie svojej ženy, nie? Jako, za kolika slavnýma lidma jste byli, oni vás objeli a dali vám pusu na tvář. Pohybujem sa v sociálnych sieťach a vlastne v internete už nejakú tú dobu a videl som nejaké fan posty od ľudí, čo si vlastne dávali fotku s týmito verejne známymi osobami, alebo aj videá si
robili. A nevyzerá to tak, že by im dávali pusu na čelo. Alebo na tvár niekde. Dobre, objatie, ale pusa? To už je akože trošku preháňanie. Nevidel som to u našich slovenských youtuberov, ani u českých youtuberov, ani nikde v zahraničí. Spoustu mých přátel a já mám takových videí. Dělá to skoro každá druhá veřejně známá Nerobí. osoba, aby ti udělala radost. A to, že mě objal, bylo pro mě třeba jako hezký. A naopak, dík, jako pro mě je to třeba lidi, co asi neumějí pít a neumějí si užívat život a zábavu a všechno kritizují a jsou zakomplexovaný, tak si to dávajte na to hejty, jak chcete, ale já upřímně, já jsem byl nejšťastnější člověk na světě. Najšťastnejšia možno áno, ale najmúdrejšia, najchytrejšia, najpeknejšia a najrozumnejšia a všetky tieto veci asi moc nie. Však, co to je? Jít na party, užít si hezký večer a tam potkat jako veřejně známou osobnost, s kterou můžete si zatancovat. Ísť na party? Dobre. Napiť sa? Dobre. Aby ti verejná známá osobnosť dala pusu? To už asi moc dobre není. A tady nebyl jediná veřejně, mám s více influencerama videa a myslím, bych si k tomu jako nebudu se vyjadřovat, videa ani nechci dávat ven, protože nebudu zveřejňovat jejich osobní život. Tak Tariho si dala von do eteru všetky jeho videá, fotky, ale iných youtuberov si nedala, lebo nechceš poškodzovať ich súkromie. Ty kokos, to je strašne múdre. Pane Bože, ty si múdrejšia ako ja, ty máš big brain. Práško, ona, kebyže založí firmu, tak ona je normálne múdrejšia ako Elon Musk. Ona by zarobila toľko peňazí, ona by prerastla všetky firmy na svete. Však ona je múdrejšia, ty kokos, ako Stephen Hawking. Ako Stephen Hawking. Je to hnus. A to, že je strašně lidí. A navyše, tie ostatné celebrity to tiež spravili. Dali ti tiež pusu na tvár. Ja počkať, ty nechceš porušovať ich súkromie. Řeší ještě, že mě chytil za hojtení mého těla. Upřímně, to není pravda. Já mám video z druhého úhlu pohledu a tam můžete vidět, že mě chytil zápas a že mě objemul. A já jsem byla jenom šťastný člověk, která vlastně objemula jsem ho zpátky a tím pas jako haslo. Jo, dobre, môžeme vidieť, že ťa chytil za pás. OK, to beriem. Chytil ťa za pás. Dobre. Na tom videu můžete vidět, že mě chytil za boky a objemul mě. Já jsem mu řekla, vlastně, když jsem to k němu přiblížila, tak jsem mu řekla, že je jako nejlepší, že jako za mě tohle zajebal. U někoho klesl, ale u mě opravdu ne. Jasné, že u teba neklesol, keď ti ulízal tvár. Náhodou, já jsem si párty užila. Lidi, vy to, co tak strašně hrotíte, tak si myslím, že jste jenom zakomplexovaný a nevím, co vám mám říct. Asi byste si měli začít už počítat. Já si myslím, že akorát teď vyšli strašně hrotí a udělali z komára. A asi nakonec bych chtěla... Dobre, toto ďalej už si nebudeme púšťať. Keď chcete vidieť všetko, tak si to vlastne pozrite. Môžete to vidieť na tomto účte, si to pozrite, mne je to jedno. V tom poslednej časti hovoril len, že ako sa ospravedlňujem. Dobre, čo sme sa dozvedeli z tohoto videa? Že táto slečna je zakomplexovaná namyselná čo sme mohli vidieť už z prvého záberu, len na to, ako sme sa na ňu pozreli. Ale dobre, to je zase body shaming, to zase tu nemôžem hovoriť, lebo však dostanem ďalší ban. To sa k tomuto radšej nebudem vyjadrovať, lebo táto slečna už mi robí veľké nervy a asi poničím svoju obrazovku za chvíľu. A jo, poďme sa ešte pozrieť na druhú časť, čo je vlastne Tariho vyjadrenie, ktoré tu mám tiež nachystané. Môžeme vidieť, že to dal pred 2 dňami. Poďme si pozrieť jeho vysvetlenie. Ahoj lidi, tady a v tomhle videu bych se vám chtěl vyjádřit k současné situaci, která se děje kolem mě na všech sociálních sítích. Někteří z vás jste mohli být zklamaní a ztratit ve mně důvěru. Bráško, ja som tebe dôveru v živote nemal. Takže ja som nemohol ani nic získať, ani nic stratiť. Velmi nerad a proto točím tohle vyjádření. Z moje chování na té párty jsem se s Tání hned omluvil a vyjasnili jsme si to. Byl to momentální zkrát způsobený alkoholem a náladou po koncertě. Co mě hodně trápí a uráží jsou jakýkoliv ruš. Bráško, ty ma urážaš už niekoľko rokov a pozri sa, kde som. Pozri sa, kde som. A pomluvy o drogách. Tvrzení, že jsem měl být ten večer pod vlivem. Ale tak, Tari, nemôžeš to brať zle, však sa pozri, ako si tam vyzeral na tej party. Takže nemôžeš brať za zle to, že si ľudia o tebe myslia, že si nadrogovaný. Že si mysleli. Takže, prepáč, Tari, ale toto je, že úplná blbosť. Toto je ako keď si natáčal to ospravedlnenie alebo vyjadrenie, keď si prekračoval tú rýchlosť, že viac si sa obhajoval, než si sa vlastne ospravedlňoval. Ako dobre toto je čisto obhajoba, ale proste
radšej poďme cancelnúť toho Tariho, pretože ja ho nemám rád. Ja robím si srandu, nech si Tari robí svoj vlastný content, jak chce, všetko čo chce, mne nech dá pokoj. Jo, mě opravdu hodně mrzí. Nikdy jsem drogy nebral, nebudu brát a dlouhodobě považuji drogy za hodně špatnou věc. Kvůli těmhle lživým obviněním jsem se nechal otestovat na toxikologii ve Všeobecné fakultní nemocnici v Praze. Právě jdu na toxikologii na testy na drogy, protože jsem nikdy žádný drogy nebral, nemám rád drogy, nikoho, kdo bere drogy, neuznávám, je to pro mě strašný hnus. Vzorek mám odebraný. Na testy jsem šel v úterý, což bylo v době, kdy by byla přítomnost jakýkoliv omamných látek zjištěna. Proto tomu vyjádření přikládám výsledky, které všechno jednoznačně vyvrací. Test proběhl za přítomnosti odpovědného zdravotníka, aby nevznikly další pochybnosti. Na závěr bych chtěl poděkovat úplně všem, kteří mě v tuhle situaci. Dobre, toto je už nič. Ten koniec. Takže môžeme vidieť, že case tu je closed, že vlastne žiadne drogy tam neboli, bol to len vlastne nervy a alkohol. Takže jo, stále si myslím, že tam je to. Ja už som toto video hovoril, v podstate tam hovoril, že oni si to so Staňou vyhovorili, aj keď neviem, ako sa taká vec dá vyhovoriť, ale však dobre, ja som nikdy nebol odborník na vzťahy. Takže tak za mňa, drogy tam už neboli, ako vám tuto Tari povedal, ste si mohli prečítať, že všetko mal negatívne. Tuto je také soft. A jo, za mňa ten Tari ako dobre bol po vplyvu alkohole, ale nemal to robiť proste, takže za mňa je to stále to podvádzanie. Dobre, v týmto videom ukončujem túto detskú drámu, túto trápnu drámu, z ktorej som si jasne, že vylízal content, pretože prečo nie, pretože ja mám rád sledovania. A jo, ukončíme to. V sobotu sa vidíme u ďalšom videu, či z Minecraftu, z inej hry, alebo možno z inej kauzy, keď dotedy bude nejaká. Dámy a páni, ja vám ďakujem, že ste pozerali toto video dneska. Nezabudnite na like a odber. S vami bol dneska MacBambus, s váma MacBambusovi. Čau. Kolik nocí se kolem tebe točí, klidně piš, pak si zanadávej. Nebudu se bát, budu tě srát a ty víš, že mám pravdu, když tvůj článek je poloprázdnej. Mojí desku dáváš, posloucháš, pak plácáš, seš sám proti sobě, repertoár žádnej. Já